Opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Tak k tomu, abych rozhodl, který z těchto zápisů délky úsečky AB je správně, potřebuji pravítko. Abych se o tom přesvědčil, co je správně, musím k krajní bo, ke krajnímu bodu A přiložit nulu a budu odečítat délku. Vidím tady 3 cm a 1, 2, 3, 4 mm k tomu. Takže ten první zápis je správný. Půjdu dál. Nepůjdu dál. Já se tady ještě dívám, že tady je ještě napsáno, že délka úsečky AB rovná se 34 mm a to je také správně, takže i tady ano, i to se rozsvítilo zeleně. 4 cm, 3 mm to není. Dobře, takže pozor, asi tady mohou být i dvě správné odpovědi. Jdeme dál. CD, délka úsečky CD, 3 cm, 8 mm, nebo 38 mm, nebo 3 decimetry, 8 mm. No tak, buď to budou tyhle ty dva, protože 3 decimetry to je 30 cm a tohle teda to není 30 cm. Takže uvidíme, jestli ty první dvě jsou správně. Tak, 3 cm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 3 cm, 8 mm. 38 mm, takže tyhle ty první dva, pozor, tohle se dalo vyloučit hned, 3 decimetry na takovýmhle malým papíru. Hm. Jedem. C. -čko. Délka úsečky EF. Řeknu si nabídky. 2 cm, 4 decimetry. Co to je za blbost? 4 cm, 2 cm. No tak tohle nebude dobře určitě. 24 mm, 2 cm, 4 mm to je vlastně stejná délka, tak se jenom na pravítku přesvědčím, jestli tohle bude oboje správně. Tak přikládám pravítko, 0 ke krajnímu bodu, k E, 2 cm, 1, 2, 3, 4, 24 mm, 2 cm, 4 mm. No toto šlo rychle. No, už jsem se zdokonalil v měření úseček, takže doufám, že jste taky tak dobří.